zmizí lásky, co už nejsou. Snad plují nebem a tiše čekají, že najdou srdce a nejsou vyhaslou lávou snů a nadějí. Mám hvězdy nad hlavou, pod nohama svět, svět. A ten svět najednou se může rozletět. Jak jsi, jak touha, jak láska vláznivá. Myšlenka pouhá, i křídla motýla. La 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 la. Ztrácí. Já jsem duchová vím, mé oči jsou deštěvé, to všechno vím, jsem růžově bílá a všechno slunce i váha jedná. Jsi zkrátka moje milá, stoupá, stoupá duhový sám. Pojď. Já se bojím. Neboj, tady se ti nemůže nic stát. Jirko? Jirko? Co se děje? Musíte mu pomoct. Komu? Ahoj. Prosím tě, ale já neviděl, kam jít. No, navíc s tímhle, že jo? No, právě. A už jste něco podobného viděla? 10 let každý druhý den. No jo, vlastně. Ty to trošku bude pálit, vydrž. No teda, musím říct, že takovýhle natržení jsem fakt neviděla dlouho. Co jsi dělal, prosím? Normálně jsem v lomu skočil do vody. Akorát tam byl nějaký klacek, nebo co. Ale je to vážný? A nebude mít žádný následky, že jo? Jož, ještě, že to jenom stehno, že jo? Mm. Tak, stejně chvilku nebudeš moc. Cože? No jak dlouho? Prosím tě, můžeš se přestat vrtět, nebo ti ho už myknu. Mm. No. Aspoň by si s těma holkama taky trošku povídal, viď? A nejenom... Ale my jsme si jenom povídali. Jo, taky ti sliboval, že ti ukáže opravdický ráj. Páničko, dej si na něho pozor, prudníka. Lucie, prosím. Lucie, co tady každý ví, co jsi za ptáčka? Lucko, tak, dobrý to máš a týden si jde v oraz. Týden? Aspoň budeš mít čas na svýho syna. Mami, prosím tě, nevíš, kde mám... Ahoj, tati. Ahoj. Vy jste se zase s mámou dali dohromady? Mohl jsem jít autobusem, jako vždycky. Ale Filipe, to, co jsi včera viděl, jsi jako, že jsi to neviděl, jo? Ale já to viděl. Tak o tom aspoň nikde nemluv. No ve škole to fakt říkat nebudu. Se s mámou ani nerozloučíš? Ahoj, mami. Víš, co tě mám, viď? Vím, ale neříkej to. Filipe? Mám tě ráda. Takže, pánové, pokračujte do šatén, jo? Za chvilku zvoní. Dobrý den. Dobrý den, vy taky, holky. Kristý. Ježiš, teď už jdem se hra. Tak tady jsem paní učitelka, ne? Ahoj, Filipe. Dobrý den. Tak, holky, pojďte. Tady strkáte, kluci. Jdeme, bude zvonit. Alberte, pojďte.
se děje, Franto? Kam s tím jedeš? Stěhuju se. Už v tom baráku nemůžu bejt. Ty tam nemůžeš bejt, nebo tě Růžena vyhodila? Růžena? Růžena utekla za tím Pražákem. A mě jí tam prostě všechno připomíná. A kde budeš bydlet? Na Válníku třeba, to je jedno. Co když bude pršet? Mám deštník. Hele, já jedu v obětně, jo? No. Jsi mě přišla zachraňovat. A nepotřebuješ? Že už taky nepořídíš něco lepšího. Ne, promiň, není nic lepšího než můj Indián. Neposlouchej, prosím tě, jo? Teď víš, že mě na něm učil jezdit táta. Už je to sběratelský kus. No tak když je to takový sběratelský kus, tak se o něj líp starej. Tady ti to nakousali myši. Prasklo to. Mrchy. Chceš vzít? No jo, chci. Kolik tý táně teď vlastně je? 23, ale nebudeš mi dávat kázání, že ne? Na to jednou dojedeš, Jirko. Pro pořádek nic jsme spolu neměli. Ale oba dobře víme, že jenom proto, že jste to nestihli. Měla bys aspoň ocenit, že mám pořád konzistentní vkus? Na 20letý holky, jseš fakt borec. Ach, prosím tě. Ale tady mi to stačí, jo? Děkuju. Maluješ teď něco? Teď ne, nějak nemám čas. Na hliněný hrnky je tě škoda. Hele, co kdybych večer přijel k vám, letnul se s mladým na ty písemky. Jo? Kdy se máš stavit u našich, mají pro tebe králíka. Já mám pro tebe helmu. Dík. Ahoj. Čau. Vám nějak pomoct? Dobrý den, jel jsem podle navigace, ale ztratil jsem mi signál. Uklidní vás, že nejste první, kdo tady zabloudil. Aha. Co hledáte? Po Bížovice. Tak ty jste právě projel. Jak to? Já jsem si nevšiml ani jedné cedule. No, protože... to je jedno, náš Franta podle ním přehnal s pitím, obě porazil a nový ještě nemáme. No. Tak to tady máte veselo? Jo, jo, to jo. Hledáte někoho konkrétně? Starostu. Zkouším se mu dovolat, ale jsem bez signálu. Asi klidně schovejte mobil, je vám tady úplně na nic. Musíte zpátky u hospody doleva, potom na konec cesty, no. Tam už se ptejte po předsedovi. Ne, já hledám starostu. No, já vím, ale on dělá obojí a my ho máme spíš všichni za předsedu. Dobře, takže zpátky u hospody doleva na konec cesty. Chci starostu, ptám se po předsedu. Jo. Tam ozorná, děkuju. Jo, mějte se, nashle. Nashle. Snáším čurání v přírodě. Tak to víš, no. Venkov. Kdo to byl? Taková pozitivně naladěná ženská. Myslíš jako na rozdíl ode mě? Už aspoň víš, kudy jedem? Já vím, sedej. Je mu to tady dlouhý, no. To chápu. Pojď sem, šemíku. Já vím, že to je strašná nuda. Ale si chceš pořádně běhat, tak teď prostě musíš být v klidu. Škoda, že ho nemůžem donutit, aby si lehnul, že jo?
Tak já už bych ho od zítřka začal pomalu provádět, ne? Ale opatrně, pane Prokeši. Jako opravdu každý ostřejší pohyb. Teď můžeš tě ublížit. Tak co? Převážem to, chlape, pojď. Pojdeme to. Ukaž se. Lucko. No? Tady máš vajíčka. Jsou čerství. Děkuju, to se nedá odmítnout. Děje se něco? Když já nevím, jak bych ti to řekla. No, o co jde? Já jsem tuhle viděla Jirku, jak kouká po naší Táně. Nemohl on by si vyhlídnout nějakou jinou, než tu naši holku. Jitko, prosím tě, co já můžu? Ty Jirku znáš. No právě. Jestli se to dozví Prokeš, tak poskočí po krku. A ty víš, jaké je, když ho chytne rapa. Karásku, zase čekáte? Čekám na Marušku. Přijede o 11:30. To je za chvilku. Tak já počkám s vámi, co říkáte? To budeš hodná. A je to určitě dneska? Psala v úterý. Dneska je čtvrtek. Čtvrtek. Že bych se splet, já? To je hned. Tak já vás odvezu domů, co říkáte. No jo, no, ale to mi nejde na rozum, teda tohle. No, to se stane. Ale mám nápad. Vyzvednu vás v úterý a pojedeme sem spolu. Jo, jo, jo. Tak, to máme domluvené. Pardon, tady je vajíčka. Jo. Podržíte mi je? Málem jsem si sedl na vejce. To by bylo. Tak. Můžu? Jo. To je Maruška. Sluší jí to. No byla nejhezčí celý vsi. A představ si to, vybrala si mě. No aby ne. Jaký vy jste byl štramák. A pořád jste. bylo, všecko je to pryč. Ale Maruška je pořád pěkný kus ženský. Tak já musím běžet. Uvidíme se v úterý. Počkej ještě. No ty vajíčka. Jo, já vím. Tři vám tam nechám. Thank you.
Pane Šíma. No? Zastavte mi, prosím vás. Hele, a nabíráme ji, nebo si vystoupíš? Spíš si vystoupím. Tak zlom vás. Děkuju. Co ty tady? Čekám, jestli někdo nebude chtít doprovodit domů. Tak to jo, to čekej. Ale kdybys mi chtěl pomoct, tak můžeš. Ale nic si nemyslí, jo? A co bych si jako měl myslet? No, ségra říkala, že si na tebe mám dávat pozor. Že pro jestli budeš jako tvůj táta. No, tak to může být tvoje ségra úplně v klidu. Já takový totiž nikdy nebudu. Tak promiň, Pepo. Promiň. Já se na to nemůžu dívat. A to jsi veterinářka? No právě. Já zvířata nezabijím. No já je zachraňuju, viď? Tak, Pepo. Promiň. Nedívej se na to. Chodíš jako duch. Promiň. Chci to vidět. Nechceš. Tak jsi říkal, že na ničem neděláš, tak... Na ničem novým, že nedělám. Tohle už mám rozdělaný dlouho. No jo. Ty máš taky pořád něco rozdělanýho, viď? To jenom proto, že nemám to, co bych skutečně chtěl. Měl se z toho vážit, když jsi to měl. Děkuju. Na. Tak já půjdu. Už? Počkej, Jirka ti něco udělal? Ne, ne nic. Já stejně nevím, po kom on je. U nás v rodině žádnej chlap nikomu nezahýbal. No, ale ještě, že máme tebe. Já vůbec nevím, co bych si počela, kdybys tu nebyla. No, hlavně se prosím tě nedojímej. A teď je to pravda, nech mě. Víď, klidně by se mohla odstěhovat do Prahy. A co bychom mohli? Nic bychom nemohli. Tak já doufám, že nic takového neplánuje. Co? Co ty jsi zase udělal? Komu co? Nic? To jsem, Lucinko. Jednou potkáš chlapa, který ti všechno tohle trápení, co ti způsobil tenhle ten, vynáhradí. Tak. A u nás máš dveře vždycky otevřené. Tak já musím. Ahoj. Papa. Ahoj. Tohle ti nikdy neodpustím, víš to? Kvůli nějakým zmatlaným frajlim se vzdá takovýhle ženský. A Filipka připravíš o tátu. Jak připravíš? Když se s ním vídám, starám se o něj. No jo, ty víš, jak to myslím. V té vesnici se nikdy nikdo nerozvedl. No, ale možná, že právě měl. Co a koho ti myslí? Ty řekni mu něco, ale. A co pak to má cenu? No tak jenom, aby věděl, že ti to není jedno. Protože není. Děkuju, že jsi do mě taky nepustil. No. Hele, já vím, že je to těžký a složitý to vydržet. Znáš, když se to mladýma co nabízí samo. Ale už by ses mohl sakra sklidnit, ne? Tati. Mně vlastně nejde o tebe, ale podívej se na mámu, jak šílí. Já chci mít bez svým věku klid. Rozumíš? Klid.
Co se děje? Náš syn je prostopášník. Já už nemůžu ani vyjít na náves, abych se nebála, jestli někomu nesvedl dceru nebo vnučku. Chudák Filip vyrůstá bez něj. A ty co mu na to řekneš? Co? Nic. Vždycky mlčíš jako zařezaný. No, stejně by to nemělo smysl. Víš, že jak pařec. No, a po kom asi? No, to chceš říct, že... No jo, a ne? No, co pak jsem ti byl někdy nevěrnej? Nebyl. Nebyl. Ale to jenom proto, protože jsem ti k tomu nedala příležitost. Kdybych ti dala, tak bys určitě byl. Nebyl. A byl, povídám. Nebyl. To nemá smysl, tohle to. Tak pojď. Tak pojď, pojď, hodná buď. Hodná seš. Hodná. Hodná si. Stůj, stůj, dobře. Tak pojď. Ty foko. Ty mi to jedině dáš zadarmo. Tak co? Nechala se? Nechala, ale pěkně do mě strčila. No, tak to směla kliku. Ta, jak tuší, že ji někdo chce opíchat, tak většinou kope. Lucko? No? Zastav se u mě, prosím tě. Potřebuju s tebou něco probrat. A bude se mnou mluvit starosta nebo předseda? Starosta, vidíš, ne? Halo? Halo? Lenko. Tak se spotřebovala. Je, dobrý den. Dobrý den. Posaď se. Jo. Ty budeš sedět? No, asi jo. Tak si to dej pod zadek. Proč? Zadek. Aha, no jo. Ježiš, pardon. Já ti přinesu kávičku. Nenechte se rušit. Takže, tady pan architekt. Jo, vy jste architekt. Tak, který? Co tě myslíš, který? No tak, pokaží, když se tady někdo takhle nečekaně objeví, jde o jednu jedinou věc. O nějaký barák. Tak já se ptám, o jaký tady panu architektovi jde, protože pokud vím, tak tady žádnej volnej není. No a stavební povolení asi těžko dostanete, tady je to chráněná krajinná oblast. To je naše Lucka. Co na srdci, to na jazyku. Šetří to čas, víte. Přesně tak. Takže se ještě jednou ptám, který. No, podívej, ty tam taky chodíš a víš, že na tom není moc dobře. Takže kdyby se to nějak... To nemyslíš vážně, Karle. Jako ano, Karáskovi je 85 a nepamatuje si, co bylo včera, ale... A co by si s ním asi tak chtěl dělat? Kdyby se mu nějak vysvětlil, že když to prodá, že bude mít peníze a v tom domově bude mít rozhodně lepší péči. A to mám být já, kdo to vysvětlí? Pozval jsi mě proto, abych to s ním dohodla? Děláš si ze mě legraci? Vy slyšíte, o čem tady mluvíme, že jo? A připadá vám to normální. A morální. Já tohle určitě dělat nebudu. Počkej, Lucko. Lucko. No tak. Vždyť víš, jak to tady chodí. Na vesnici, jako je ta naše, všichni kašlou. Na účtech máme skoro pořád nulu. A každý takový se může hodit. Přitáhne další lidi. Chlapi budou mít melouchy. No. Já ti samozřejmě rozumím, ale Karle. Na druhou stranu není to právě to hezký, že to tady je takový, jaký to je, že sem nejezdí lidi jako on a nestaví tady ty super moderní vily, které by absolutně zničily, jak to tady vypadá. V tom mě trochu křivdíte. Já tady nechci stavět žádnou super moderní vilu. Chci najít nějaký starý dům, který bych citlivě zrekonstruoval. I za cenu toho, že vystěhujete starého člověka z domu, ve kterém prožil celý život. Jděte do háje. Oba dva. Thank you.
No, takže ty minerály, ty vznikají z magmatu. Jako z lávy. Když se vyleje, tak ona prostě stuhne, zkrystalizuje a může vzniknout křemen nebo živec. No a když se k tomu ještě přimíchají magmatické roztoky, tak může vzniknout stříbrná nebo zlatá žíla. Tohle nedá. Tak když si na to vybodneš, tak nedáš. A tak zajdeme ještě za dědou, ten ti to třeba vysvětlí líp, on je v tom kovaný. Dáš si kafe? Jo, jo, moc rád, děkuju. Vzpomeneš si někdy? Myslíš, jak jsi mě podváděl? Ale jo. Ale ne, já myslím na to hezký, jestli si vzpomeneš. Přece to někdy bylo hezký, ne? A já si někdy říkám, jestli by zase nemohlo. A co si odpovídáš? Že mohlo. A věříš si to? Jo, věřím. Když si mě sem poprvé přived, tak jsem si myslela, že tady nevydržím ani den. Vážně, brala jsem to jako přestupní stanici. Porodím, rok, dva tady zůstaneme, pak se vrátíme do Prahy, budu zase ve volném čase fotit. No, ale to přece zase můžeš, ne? A víš co? Možná opravdu zase začnu. Chybí mi to. Tohle ti nechybí? Chybí, Jirko. Ale nedělej to. Proč? Protože se na nás dívá náš syn. Nechci, abys mu dával naději, že se vrátíš, když obavíme, že by to zase bylo stejné. A nebylo by to stejné. A co Táňa? Táňa. Moc dobře víš, že nic nebylo. On se, já prostě neumím být sám, ale s Táňou já být nechci. Já chci být s tebou. S váma. Víš co? Přijď, až to budeš myslet vážně. A jestli Táňu chceš tahat za nos, tak bacha na Prokeše. Jestli se to dozví, tak je z našeho syna polosirotek. Jsem se chtěl zeptat já. Nic? Nevypadáš. Nevypadám, ale nic. Já nechci, abys to dělala kvůli mně. Byl bych rád, protože mám tátu rád, ale kvůli mně to nedělej. Jsou to stejně krasavci. No ale od toho tu nejsem. Tak co se zase děje, Jindřichu? Takhle vysoký tlak máte vždycky, když se ve vás něco pere.
Tak koně, co jiného u mě to může být než koně. No jo, ale to už snad ani není vysoký tlak, to je přetlak. Papiňák, měl byste trochu upustit. Tak Šemík je zraněný, tak nemůže běhat, nemůže závodit a tak nevydělává. Co to? A tady ten dědek Bebej pořád střílí. Blažíš mě koněm, Magore! No, no. Plukovník, no, tak střílí. Chtěl byste, aby vyřezával jesličky? To by Ježíšek ležel v bunkru a tři krále vypřeli v maskáčích. Nesmíte se prostě rozčilovat kvůli každý blbosti. Doktore, vy mluvíte jako moje manželka. No, tak aspoň vidíte, jak vás má ráda, když má takovou starost o vaše zdraví. Jedle. Smrk. Borovice. To je borovice? To je modřín. A není to jedno, dědo, trefil jsem se. Není to jedno, kdybys takhle střílel ve válce, tak postřílíš naše, ale nepřátele. Ale my nejsme ve válce. Celý svět je ve válce. Padej do školy. Šikovnej. Ale bude to chtít ještě fůlu práce. Jenže ten týžden už jen pokrk nad vodou. Skvost všech žen potkal jsem vám náhodou. Řekl jsem jeden, bude bál, k čertu zjedem, žijeme dál. Žál se odkládá, změna termínu, útěk ze stínu, to jsem zvlád. Žál se odkládá, pro můj nezájem, stojím před rájem a jsem rád. Čau. Nazdar. Jedno vyprošťováka. Natoč si ho. Ahoj, holky. Ahoj. Nech si chutnat, Stando. Stando, stejně mi to hlava nebere, že ty jako hospodský nepiješ pivo. Já už jsem si svý vypil. Ale chybí ti to? Ani ne. Já být na tvém místě, pozorovat lidi, jak pijou, já bych to nevydržel. Když vidím, jaký to na vás nechává následky. No, to... Zdar! Nazdar. Čau. Po čem jsi to ráno pálil? Vnuk. Po šiškách. Ještě, že tak? Já už myslel, že mi budeš vnucovat další zvěřinu. Macha Šimovka. Prosím tě, ty myslíš, že to neví? Já jenom čeká, až jí nasereš a bude to moc proti tobě použít. Bonzačka. Jestli chceš pivo, tak si ho natoč. Jo. Vem mi tam taky jedno do forety. Tak co, jak to vypadá? Jo, je vidět, že to je mladý kůň. Lepší se to krásně. Hele, na noc za teplováky, to určitě, a takový tři týdny pozvolného tréninku ještě, no a pak už se do toho můžete pustit naplno. Tak to je krásné, no vidíš, Šemíku, ty budeš ještě šampion, to víš, jo. Tak děkuju. No není za co.
Táňo, uklid stáje a vyveď Kasia. Buďte laskavá. Dobře. Pěkný výhled. Vy jste mě vyděsil. To mě mrzí. Přišel jsem se omluvit. Proč? Tak za posledně. Celý to vyznělo divně, tak jsem to chtěl vysvětlit. Víte, co se říkávalo u nás doma? Kdo se obhajuje, ten se obvinuje. To se říkalo hezky, ale já chci, abyste věděla, že já tu sice něco chci koupit, ale ne za každou cenu. Každopádně nechci nikoho vystěhovávat. To byl nápad předsedy. Aha. Takže to ještě budete svalovat na předsedu. Ticho, pojď. A navíc předseda říkal, že jestli se má člověk někde usadit, tak tady. A že tady jsou taky nejlepší holky pro život. To vám říkal, jo? Jo. Imperio, pojď sem. Pojď. No to má pravdu. Ale i tak to nemění nic na faktu, že tady opravdu žádný barák není. To nemění nic na faktu, že kdybych tady nějaký dům koupil, tak já ho nechci přestavovat na nějakou modernu. To můžu udělat kdekoliv jinde. Proč to neuděláte? Ta vaše tady s vámi stejně dlouho nevydrží. Myslíte? Jo, myslím. Že není moje. Je tak ona navíc někoho jinýho. Teda, jestli jste přišel nazbírat chladný vody, moc se vám to nedaří. Vy mi nerozumíte. S vámi je hrozně těžký udržet krok, co? Jestli chcete opravdu tu nejlepší holku pro život, byste měl začít trénovat. Pojď. Čau. No, Karle? No, já jen, že by vám to s tím Pražákem spolu docela slušelo. Ty se z těch vedlejšáků jednou zblázníš. Z jakých vedlejšáků? No tak starosta seš. Předseda družstva. Realitní makléř, jak víme. A teď nově děláš do seznamování. To by z toho klepne, ti říkám. Mně klepne z toho, jak jsi zabejčená. No tak celý den mezi dobytkem, to se prostě musí někde projevit. Můžeš mi vysvětlit, co jsi z toho vzal do hlavy, že zrovna já mu mám pomáhat tady něco schánět? Protože ty jediná jsi schopná nás trochu reprezentovat. Prosím tě. Podívej, já jsem obyčejný člověk, ale vy jste přece oba architekti. Já jsem zvěrolékařka. No teďka, ale předtím jsi byla architektka, ne? Ne, já jsem fotila pro zábavu. No tak, ale to je dost podobný. Hele, podívej, když mu tady něco najdem, tak to bude dobrý pro obec. Přemýšlej o tom. No nic, já musím na úřad. Nazdar! Tak co si dáte? Jsi panáka. Jo? No. Tak jo. Ať to přežijeme. Na zdraví. Na zdraví. Vem si. Můžu s tebou mluvit na rovinu? Je. No, tak do mě. Jo. Dívej se, mě vždycky fascinovalo, jak se dokážeš zkomplikovat život. No jo, protože už jako malý kluk se pořád hádal s mámou. Jakobys nevěděl, že to nemá smysl. Protože když se hádáš s ženskou, tak si musíš rozmyslet, jestli chceš mít pravdu nebo klid. Rozumíš? No a na škole to bylo stejný. Jenom jednou jedinkrát jsem si říkal, že si dostal rozum. Jo? No. A kdy? No, to když jsi vzal Lucku. To bylo první rozumný, co jsi udělal. První? Jo. A taky poslední. Podívej se, já to z chlapského hlediska chápu. Já vím, že když se na tebe nějaká ženská usměje, že ti to tvoje sebevědomí vylíte nahoru. Ale do prdele, to musíš dostat všechny ženský v okolí. Promiň, tati, tak všechny snad ne.
Navíc já za to kolikrát vůbec nemůžu. Já si vždycky říkám, Jirko, teď už dost, jo, už ne. No a nakonec... Jo. No, nakonec, jo. Jsem blbej, viď? No, to seš. Protože podívej se, až budeš starý jako já, tak dík, budeš chtít někoho, jako je Lucka. Ale budeš sám. Co tu děláte? No, co, si tady povídáme o životě. Jo. A naštípal jsi mi to dříví, jak jsem tě prosil? Ještě ne, ale mám to v plánu. Tak buď tak hodnej. No, já už jdu, no. A ty si běž vydat prádlo z pračky. No, ale... A pověs si to. Já mám další várku. Mami, no můžeš to udělat ty. Ty to vždycky uděláš nejlíp a... Kádu. Lucko, pojď sem. Co je? Hele, podívej. Šíma ho našel převázanýho v lese. Půjdi sem. Ty lidi jsou strašný. V novinách psali, že prej 3 psů denně se lidi zbavujou. A je to fakt hrozný. No tak co? No tak máte pejska. Zbláznila ses. Já už jedno zvíře doma mám, Šímu. Ne, to fakt nejde. Já jezdím často do města a pak ty chlupy na sedačce. Ale myslela jsem si, že ty jako veterinářka. No ne, blázni, já jsem pořád v autě. No jo, ale co s ním bude? Podívej se na něho, jak je roztomilý vid. Jo. Ty, ale já bych možná jeden nápad měla. Jo? Aha. Jak pak se máme, dámy? Asi ve škole. Čus. Co děláš dneska? Já? No. Kdy jsme mohli třeba někam zajít, ne? Jestli máš zájem, tak ve 4 u vraku. Tak zatím. Zatím. Pojď. Co to jako mělo být? Tohle na vás přece nemůže fungovat. Ty půjdeš? Filipe, Kristýnko, ahoj. Ahoj. Ahoj, mami, co ty tady? Tenečí. Sedejte a uvidíte. Tak jak bylo ve škole? Mami. Četla jsem, že když jsou dospělí nervózní, tak se ptají na ty nejméně zajímavé otázky. Jako jak jsi kdo má, co bylo v práci, co ve škole. A děcka to mají stejně? Právě, že ne. Ty se naopak ptají na ty nejnevhodnější otázky. Tak to abych radši mlčela, co? Proč? Aby se náhodou neukázalo, že jsem dítě. Nemá ten pes blechy? Nevím, Filipe, neprohlížela jsem ho. Ale koukni se do brašny, možná, že tam budu mít Fipro. Jo. Čekaj, tohle? No, tak potom budu blížit. Nevezmem ho? Ne. A proč ne? Má to domů kus cesty? No je to sportovec, tak se určitě rád projde. Azore! Azore! Azore, já jsem myslel, že ses mi zatoulal.
to si hodnej, že jsi se vrátil. No jo. Maruška bude taky ráda, no. Tak papej, papej. Myslíte si, že se o něj dokáže postarat? Myslím, že ano. Vždycky měl psa. A co bylo dřív, si pamatuje dobře. To jen těch posledních 10 let u někam zmizel. Hodnej kluk, hodnej, hodnej. No, teda, jaký to mohu udělat? Podívej se, jak brečí. To je syčák, teda. To je hrozný. Ježiš, kolik zraky. Já nechápu, že to tak prožíváš. Je to jenom seriál. Jestli pak víš, co bude příští měsíc. No, co bude, no tak... Jak bych to mohl zapomenout? A nevíš, co? A ti říkám, že vím. Jo? Jo. Prosím tě, za ty léta, co tě znám, já poznám, kdy víš a kdy nevíš. A teď nevíš. No a co chceš teda slyšet? Že nevím? No, já chci slyšet pravdu. Ne, ty nechceš slyšet pravdu, ty chceš slyšet, že nevím. Abys mohla říct, že z toho celou dobu věděla a že jsi měla pravdu, když jsi mi říkala, že nevím. No a neříkej mi, že to není pravda. A stejně nevíš. Jo, že... A vím. A vím. Máme zlatou svatbu. No. A příště mě nepodezírej, že nevím, když vím. Tak. Ne, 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 ne. Co? Musíme to domotat. Seď a drž. Celý život sedím a držím. Já pro tuhle vesnici dělám první, poslední, ale... Někdy mám pocit, že to nikdo nedocení. Hele, Karle, a co kdybys tu vesnici aspoň občas nechal žít tak nějak podle sebe? Prosím tě, lidi tady mají opravdu tvrdý hlavy. Někdy tvrdší než křemen. Balvani. Balvani jsou to. Ale jestli máte pocit, že by to někdo dělal líp, tak já tu funkci složím. Já to dělat nemusím. Dneska z tebe bude mít vlastná radost. Veď. Tak tady to máš. Já už si asi nedám. No to si mi děláš srandu. Stáně, já si to pivo vemu. Říkám! No pojď se mnou! Co mu říkáš? Co s ním chceš dělat? Hádej. Tě hledám po celý psi, co tady děláš? No, já tady nic, nic to nevím. Ty jsi koukal na ní? Jako na Luci? Ne, ježiš, ne vůbec, já jsem na kluka jsem se díval, víš, na syna. Se moc nevídáme, tak. Jako, že tě ho nechce půjčovat? No, já jsem ti o tom nechtěl říkat, ale víš, jak občas ženský tyhle ty věci tak nešťastně řeší přes děti. Ale to bych do ní vůbec neřekla. No. Vždyť vypadá tak rozumně. No. Snad nehoří! Tando! Ty jsi ty
blbec, ale viď. Dělej tu z nás. Ještě. Pěknej, co? No hezký, no. A co já s ním? Za 2000 je tvůj. Nechci. 1500. Je upytlačený. Tak 1000 ať nežeru. Co když přijde kontrola? Budu mít problémy. Za pivo na týden. 5 dnů. Dobře. I pro Frantu. No počkej, to jsme si... Dal si ruku? Dal si ruku. Jdem. Jdem. Čau. Jsou kšefty tohleto. Čau. Jdeš za mnou? Ne, jenom jedu kolem. Původně s ní byl tenhle. No a ten, co je s ní teď, ten je tam jenom proto, že jsem neměl místo. No, vypadal neškodně. No a vidíš, jak to dopadlo. No a tamhle ten si byl tak jistý, že přestal být ostražitý, no a přišel o ní. No ale co mám dělat? Je blbější, ale silnější a hezčí. Ale na to přece nezáleží. Holky musí ke svému klukovi vzhlížet. A také je vyšší. Prosím tě, takhle jsem to nemyslel. Prostě musí si tě za něco vážit, obdivovat tě. Tak to asi nemám co nabídnout. Podívej se, ty jsi fajn kluk. A jestli tohle nebude stačit, tak ti za to nestojí. Já prostě nemůžu přestat na ní myslet, no. To je jak mor. Já nevím, tak si to zakaž. Ale jak? Čím víc se to zakazuju, tím víc na ní musím myslet furt. Hele, nakonec jsi rád, že je Růžena pryč, ne? Nakonec, jo. Tady jste. Čau, Franto. Můžu s vámi na chvilku mluvit? Určitě, ahoj. Já vím, že mi do toho nic není, ale neměla byste bránit Jirkovi vídat Filipa. Tak on ho má rád, že jo? No a prostě jsem se chtěla za něj přimluvit. Aha. Aby netrpěl. Já opravdu nechci, aby trpěl. Tak já mu bráním. A on trpí. No, tak teď teprve uvidí, co znamená trpět. Zvládnete se o něj starat? Takovej pes potřebuje pohyb. A na ten vy už asi moc nejste. No tak. Už toho tolik nenaběhám, ale Azorovi to stačí. Jo? On se vyběhá na dvorku, viď. No jo, no. A co zdraví? Slouží? O, není to, co to bývalo, ale... Tuhle mě doktor povídá... Pane Karásku, máte srdce jako zvon. Jo, to říkal? Aha. No, já se ptám, protože kdybyste měl pocit, že na ten barák tak nějak už nestačíte, tak se to dá řešit. Rozumíte? Karle, okamžitě toho nech. Čeho? Já se jenom ptám. Dělej, pojď. My už musíme, pane Karásku, promiňte. Naschle. Počkej. Tak přece mě nemůžeš takhle... To můžu teda. No jo, to že jo. Prosím tě. Tohle už, Karle, nedělej, ti říkám, nedělej to. Asi si to nenecháš vysvětlit, Nenechám, protože oba velmi dobře víme, co jsi tam dělal. Vlasta to ví? Řekl jsi, co se tady chystáš spunktovat? Ne. A proč ne? Protože velmi dobře víš, co by ti na to řekla, že jo? Když víš ženský... Ne, tohle na mě neskoušej. Jsi druhý chlap, který mě během půl hodiny totálně vytočil, takže si velmi dobře rozmyslí, co mi teď řekneš.
tak to budu radši mlčet. To bych ti taky doporučovala. Ale jestli ten první je Jirka, tak ho nezabíjej. Přece jen je to otec tvýho dítěte. Blbne, jsi mě málem sestřelila. Hele, Jirko, já vydržím opravdu hodně a to ty dobře víš. Ale aby si ze mě dělal symetriku, nekouchej takhle. Co? Symetriku, která ti nedovolí vídat vlastního syna, když opak je pravdou, tak to je snad už trošku moc. Máš ten dojem. Tak ona šla za tebou, jo? No, to je ale... Naivní holka, víš, která si myslí, že všecko, co říkáš, je taky pravda, stejně jako já kdysi. Prosím tě, vy ženský berete všechno strašně dospělé. Ano, to přesně, by ses měl už konečně naučit. Chovat se jak malej kluk, ale toho ty prostě vůbec nejsi schopný. Žirafa. Prosím tě. Podívej, já jenom nemám rád, když se na mě zlobí. Co to děláš? Hádáme se, opravdu mě hrozně naštval. A najednou jsme v krvelci. On má hrozný přesvědčovací schopnosti. Jako fakt to se nedá ustát. No? Neuhodneš, co jsem měl na mužce. A? Dobrý, dobrý, s ním to bylo vždycky dobrý. Tohle, kdyby se rozvěděla Šímovka, tak je z toho vzbouření na vsi. Kde jsi včera večer parkovala? A já jsem ještě něco zařizovala, jsem přijela pozdějc. Jo. Nevím, kdy jste mi to vy dva tajnůskáři chtěli říct. Co řešíte? Jirka se vrací k Luzi. No ne. Tak asi ne. Jsem byl blbej, že jo? Že jsem to s tím takhle podělal. Byl. Chlapi to přece vždycky táhne k bývalkám. Tebe taky? Ne. Ne? Ježíš, samozřejmě, že ne.